Nazdar, Pájo, co potřebuješ? Čus, chceme jít s klukama někam do baru, nepřidáš se? Ty vado, já nemůžu, makám tady na jednom vinohradě. Cože? Jako někde ve Francii? Ne. Tak někde na Moravě? Ne, v Lhenicích. Kde? No ve Lhenicích, je to 30 minut od Českých Budějovic a musíš sem přijet, já ti to tady všechno ukážu. Aha, a jak jsi k tomu prosím tě přišel? No, majitel to prodává a potřeboval s tím pomoct, tak jsem se rozhodl, že mu s tím pomůžu. A co je to za vinohrad? No, představ si vinohrad jako z pohádky. Rozložený na slunném svahu, kde od rána až do večera hřeje slunce a jeho paprsky se líně opírají do řádků vinné révy. Odsud vidíš široko daleko, krajinu jak na dlani, kopce, lesy a vesnice v dálce. Pozemek má přes 8000 metrů čtverečních a jeho srdcem je vinice. Na třetině půdy roste až 750 pečlivě opečovávaných hlav, každá jak malý klenot. Zbytek tvoří ovocné stromy a voňavé pastviny, kde se v klidu pasou ovečky. A tady se fantazii meze nekladou. Můžeš si tu postavit sklepík, útulnou jurtu nebo dřevěný srub do 55 metrů čtverečních. Všechno tohle dělá z místa nejen ráj na zemi, ale i kouzelnou příležitost pro agroturistiku. A pokud tě víno chytne za srdce, můžeš si vinici rozšířit klidně o dalších 3000 hlav. Kdo ví, třeba právě tady začíná tvůj vlastní příběh. Super, to zní jako pohádka, musím se na to podívat, tak kde to najdu? No, najdeš to na stránkách www.realdomus.cz nebo můžeš naskenovat ten QR kód. Počkej, jaký QR kód? To je jedno. Počkej, volá mi majitel, musím končit. Ano, Davide? No nazdar, už máš hotový ty sítě, aby nám ty hrozny neopíchaly včely. Jo, už skoro jo, jenom mi zavolal kamarád, tak jsem chtěl pokecat. Hele mladej, tak od toho tě neplatím, mazej to dodělat, nebo tě popíchají moje včely. Jasná, šéfi, už to mám, už to dodělávám. No a pokud se vám vinohrad s objektem líbí a chtěli byste vědět více informací, ozvěte se mi a domluvíme si prohlídku. Rád vás touhle pohádkou provedu.